Venku je krásně, dám si tady trošku hit kardia, máme krásný sobotní dopoledne. A rozhodl jsem se dneska odpovědět na otázku, která zní: hele Miloši, nemám moc přátel, když už se bavím s lidma, tak to, co jim říkám, je určitým způsobem nezajímá a neposlouchají mě. Takže jak zlepšit komunikaci a jak líp zapůsobit na lidi. Takže v rámci dnešního videa si odpovíme na to, jak zvýšit sebevědomí, jakým způsobem líp komunikovat a jak si získávat lépe přátelé. Takže já se trochu vydechám a jdeme na to. Takže pojďme na to, předám vám několik tipů, který mě pomáhají na mý životní cestě a který já aplikuji v rámci tady těch oblastí. První pravidlo číslo jedna je oční kontakt. Když komunikuješ s kýmkoliv, tak je důležitý držet oční kontakt. Spousta lidí v dnešní době tím, že koukáme furt do monitorů a tím vlastně, jak je ta společnost strukturalizovaná, tak problém je v tom, že my nedokážeme držet oční kontakt. A vem si, jak to působí na člověka, když se mu nedíváš do očí. On se s tebou baví, ty koukáš takhle. Jo, koukáš na někoho jiného. Jo, nepůsobí to vůbec dobře a automaticky mu dáváš najevo, že ho nezajímá to, co říkáš. Další problém, co spousta z nás dělá, je, že koukáme do země. Jo, koukáme takhle. Jo. A co to by vypovídá? Že nemáš dobrý sebevědomí. Jo, když koukáš automaticky furt dolů, takže nemáš dobrý sebevědomí. To je důležité třeba i když se s někým bavíš, držíš ten oční kontakt, tak nezírej na ní prostě, já nevím, 40 sekund v kuse nebo 2 minuty. Jo, pak působíš zase hodně divně, že máš nějaký zase jiný problém. A je dobrý teda ten oční kontakt přerušit, jo? Správná chvíle, že když ta druhá osoba přeruší oční kontakt, tak ty bys měl taky. A ohledně toho je dobrá taková rada z biznesu, že prostě, že když přeruší ta osoba oční kontakt, tak ty bys ho měl přerušit tak, že se podíváš do strany, jo? Ne, že se podíváš dolů. Když se podíváš dolů, neznamená to teda automaticky ve všech případech, že si nevěříš, ale působí to tak, že se stydíš a že jsi stydlivý, že prostě bavíš se s tou osobou a koukneš prostě dolů. Jo, samozřejmě někdy prostě to, tady ty věci jsou, dá se jít automaticky, pokud si to nejseš vědomý, takže občas to uděláš i nechtěně, jo, ale snaž se víc vědomě ten kontakt spíš přerušovat do strany, tím říká, že jste na stejné úrovni a že ty nejseš pod ním, jo, takže to ti rozhodně pomůže, jo, protože to sebevědomí je taky důležitý, o tom si taky něco povíme v rámci tohoto videa. Další problém, co velká část z nás dělá, že koukáme do telefonu. My se s někým bavíme a u toho koukáš takhle, jo. A když já budu tady takhle natáčet video, koukat do telefonu, tak spousta z vás to prostě po chvilce vypne. To samé, když budu koukat sem, místo toho, abych koukal do kamery, jo, tak spousta z vás najednou to video působí tak nějak nudně. Když koukám do kamery, tak to je tak, že mluvím k tobě. Když koukám prostě pryč, tak si říkáš, aha, tyjo, takže ten člověk prostě, nebaví tě to automaticky, jo, není tam ten kontakt, jo, i přes to video je prostě důležitý koukat do kamery. Samozřejmě, když třeba o něčem přemýšlíš v rámci té konverzace, můžeš jít prostě očima, poješ automaticky pryč, jo, a to je v pořádku, prostě když přemýšlíš nad minulostí, oči ti jdou na jednu stranu, když přemýšlíš nad budoucností nebo nad tím, co řekneš, oči ti jdou taky prostě vedle, jo, takže to je v pořádku, ale snažit se koukat ty osoby do očí a nekoukat do telefonu, protože tím automaticky ukazuješ, že ti na ty druhé osoby nezáleží, takže je lepší prostě ten telefon dát stranou, anebo prostě se ty osoby omluvit, počkej, já jenom tady zčeknu tady tu zprávu, protože čekám důležitou odpověď na něco v rámci toho, jo, takže aspoň ti o sobě říct prostě, hele, dej mi chvilku, já to jenom tady dopíšu a pak se ti budu 100% věnovat. Udělá to úplně něco jiného, než když řekneš, jo, zajímavý, počkej, jo. Jo, chápu, máš pravdu. Co si o to myslíš? Počkej, co, můžeš to zopakovat? Já jsem teďka chvilku neposlouchal, já jsem tady koukal do telefonu, to je důležitější. Já si píšu s osobou, se kterou se uvidím za chvilku, a až s tou osobou budu, tak si budu zase psát s tebou, takže v pohodě. Jo, to je dnešní doba, že my jsme s někým a bavíme se s osobou, která je prostě jinde skrz ten telefon, jo, takže je to velký problém naší společnosti, prostě, že ten reálný kontakt tady tím hrozně chadne a chrabne, takže na to pozor. Další tip je z knihy od Dale Carnegieho, stará klasika, kterou prostě každému doporučuji. Je to kniha, která je prostě už několik desítek let stará. Dale Carnegie pravděpodobně už nežije, pokud vím. Ale ty prostě informace jsou furt zlatý a je dobrý tady tu knihu si přečíst, takže každému doporučuji. Jinak se podívejte na moji sérii Co sakra čteš Miloši, když si napíšete na YouTube Co sakra čteš Miloši, tak tam máte další moje doporučení na knihy. Tak ohledně toho je rada Dale Carnegieho, opravdu se zajímejte o druhé. Jo? Jde o to, že každý z nás chce určitým způsobem mluvit
ale nikdo nechce poslouchat. A ty, když se zbavíš nějakou osobou, tak to, že si ti ta osoba oblíbí, neznamená to, že ty určitým způsobem předvedeš to nejlepší, co umíš, že ji budeš mluvit o těch největších svých úspěších. Protože každý z nás je svým způsobem egoista a každý z nás chce prostě, každý z nás se upíráme sami na sebe a chceme mluvit o sobě, jo? Což je přirozený. Proto bys v rámci tady toho si měl uvědomovat tady tu přirozenost a jít trošku nepřirozeně a zajímat se o ty druhý lidi. Protože když ty se o ní budeš zajímat, tak je možný, že povedeš konverzaci, ale budeš se bavit jenom o jeho životě, budeš se bavit jenom o tom, co on dělá, jakou má práci, jak žije, jakou má ženu a tak dál. A prostě konverzace potrvá třeba 15 minut a ty za těch 15 minut si o sobě neřekl skoro nic a on ti o sobě řekl všechno. A on po té konverzaci, jakmile ta konverzace skončí, tak si řekne, tyjo, ten týpek je fakt dobrý, to on něco jdu poslouchal, je hrozně zajímavý, nevím, čím to je. Jo, jde o to, že, jak jsem říkal, my všichni chceme mluvit o sobě a pak, když se najde osoba, kterou zajímá to, co ty říkáš, tak automaticky ji máš rád. Jo, takže proto je velmi důležitý poslouchat a zajímat se opravdu o tu druhou osobu. To znamená, že opravdu se zajímat, ne že se s ní bavíš o tom, protože jenom prostě chceš udělat dojem. Ne, opravdu se zajímat. Jo, protože když vidíš, jaký on v tom má nadšení, tak ta konverzace tě bude bavit, protože najednou ty zjistíš, tyjo, to se nevěděl o tajtý oblasti, jo, teďka kámoš si začal třeba zajímat o včely a prostě nám 2 hodiny vysvětloval různé věci ohledně včel, což jsem nikdy neslyšel a je to hrozně zajímavý. I když mě prostě samo o sobě včely nikdy nezajímaly, ale tím, že on je do toho zapálený a mluví prostě s nadšením, tak se dobře poslouchá a dozvíš se hrozně novýho i oblasti, která tě dřív nezajímala a najednou řekneš si, jo, tak já bych si taky mohl jako někdy udělat včely a tak. No, takže prostě opravdu se zajímat o druhý. S tím souvisí pravidlo číslo 2, který sice Dale Carnegie myslím nenapsal, ale prostě neskákej lidem do řeči, je to hrozně otravný. Každý z nás to někdy uděláme, kort my, který prostě rádi mluvíme, tak rádi k tomu vždycky něco dodáme, třeba vtipnýho nebo méně vtipnýho. Každopádně, co ty tím ukazuješ, když neustále skáčíš do řeči, jo, může se to jednou stát, někdo řekne něco vtipného, pokračuješ. A jakmile ti ta osoba během krátké chvilky 3x skočí do řeči a 3x si měle to svoje, tak automaticky tě to od ní odpuzuje, automaticky tím ukáže, že prostě to, co říkáš, jí nezajímá a automaticky je pak problém, takže opravdu se zajímej o druhý a neskákej lidem do řeči. A když už lidem skočíš do řeči, tak řekni něco v tom smyslu, hele, promiň, že ti do toho skáču a teď dodej to, co chceš říct a pak ho nech mluvit. A pak mu řekni třeba, prosím, pokračuj. Jo? A řekneš si to, co jsi tomu chtěl dodat, abys to nezapomněl, třeba je to dokonce něco hodnotného a vtipného. A prostě, když mu řekneš, prosím, pokračuj, tak mu zase ukážeš, že se zajímáš o to, co říká. Jo, takže velmi důležitá věc. Neskákejte lidem do řeči, je to hrozně otravný a spousta lidí si to neuvědomuje a automaticky si tím stráží to, že ten druhý člověk nemá rád automaticky. Jo, takže proto se s tebou třeba nikdo nechce bavit, protože ho nepustíš do řeči. A když si vedeš monolog, tak se nedíš, že se s tebou někdo chce bavit. Jo? Takže velmi důležitý tip. Takže dalším tipem, tady to je pufinánek, jo, tak dalším tipem je, že zajímej se o jméno té osoby. Každému z nás, jak říká Dale Carnegie, je naše jméno nejmilejší. To znamená, že když se s někým seznámíš, tak je dobrý si to jméno zapamatovat a třeba ho párkrát použít. A když ti někdo řekne prostě nějakou větu, použije tam tvoje jméno, automaticky se ti to líp poslouchá. Prostě zase je to psychologie, zase jsme egoisti všichni a rádi slyšíme naše jméno. Kor, když ta osoba nás nezná a teď nám najednou nás osvojí naším jménem, tak automaticky nám tím dává najevo, že se o nás zajímá. Takže zapamatujte si prostě to jméno, když on řekne ahoj, já jsem tyhle Miloš, tak ty řekneš čau Miloši, hele Miloši, co ty děláš, jo? A už to jméno dvakrát zopakoval a je větší šance, že si to zapamatuješ. Hnedka si tu osobu můžeš asociovat s nějakým člověkem, kterýho si dobře zapamatuješ a který má stejné jméno, takže řekneš OK, to je Miloš, náš prezident je Miloš Zeman. Takže když si řekneš sakra, jak se ten týpek jmenoval, jo, spojil jsem se s prezidentem, prezident je se jmenuje Miloš, takže to je Miloš. Jo, a takhle si můžeš zapamatovat jméno. Já jsem dřív měl hrozný problém si zapamatovávat jména, ale je to prostě taková výmluva, protože opravdu jsem se nezajímal, jaký jeho jméno, když jsem si řekl, aha, to je člověk, kterýho tady chvilku se s ním zakecám a pak už ho nikdy neuvidím. Jo, ale může se stát, že právě, že tu osobu uvidíš, anebo díky tomu, že ty se s ní dobře zakecáš, můžete být třeba kámoši na celý život, nebo naopak může to být tvoje holka, nebo kdokoliv jiný důležitý v tom životě. Právě, že když aplikuješ dobře tady ty rady. Takže zapamatuj si jméno té osoby. Další věc, která ti pomůže, je samozřejmě řeč těla. Jak jsem říkal, prostě sebevědomí je důležitý, takže když se budeš
jednak krči, tak nepůsobí sebevědomě, automaticky ta osoba k tobě nemá takový respekt, když se prezentuješ sebevědomě, máš hlavu zpříma, rameno dozadu zase, už jenom z evolučního hlediska ukazuješ tím dominanci a automaticky jsi atraktivnější i třeba pro ženy a samozřejmě, když jsi mezi chlapama jako chlap a působíš prostě jako chlap, prezentuješ se jako chlap, tak automaticky si tvoje slova vezmu víc k srdci, než když se jako krčíš někde v rohu. Kluci, můžu k tomu něco říct? Ne, buď ticho, Miloši. Jo, nezajímá nás tvoje keci, když tam přijdeš. Hele, já si o to myslím tohle, kámo. Jako řekne, to je chlap, tyhle. Je mi jedno, co řek, ale tohle slovo, to je slovo chlapa. Jo, teďka trochu přeháním, ale chápeš tu pointu. To souvisí s tím, abys, když se bavíš s nějakýma lidma, abys prostě měl dobrou řeč těla. Takže nedělat uzavřený gesta, jo. Samozřejmě automaticky naše tělo to dělá podvědomě, takže zase musíme být vědomí toho, jak co děláme. A je dobrý v rámci toho teda dělat otevřený gesta, být uvolněný a mnohem líp to působí. Když se bavíš s člověkem a sedíš takhle, jo, tak zase nepůsobíš na ně úplně nejlíp. Zatímco když si sedneš takhle jako pán, jo, prostě jako sedíš doma, tak působíš uvolněně, přirozeně a ta osoba z tebe automaticky má lepší pocit, protože řekne OK, ten týpek je v pohodě, nejsem v ohrožení, takže můžu mu říct, co potřebuji. Jo, s tím souvisí taky to, že podle toho, jak se druhá osoba pozná, podle toho, jak se druhá osoba prezentuje, tak ty bys měl upravit svoji řeč těla. Nebo ty poznáš, co ti myslí. Dost často, třeba když se bavíš i s ženama, nejsem expert na ženy, jo, a dost často je lepší sledovat jejich akci než slova. Jo, protože dost často spousta lidí říká jednu věc, automaticky dělá něco jiného. Ať už si toho jsou vědomí či ne, jo. Spousta lidí žije nevědomě ve všech oblastech, takže spousta lidí něco říká a nechtěně dělá něco jiného. Jo? Takže proto, když prostě uvidíš, že se bavíš ženou, teďka najednou jdeš do nějakého tématu a vidíš, že ta holka najednou se uzavírá, není to příjemný, kouká už, kam by mohla jako jít, tak prostě lepší prostě přizpůsobit tu konverzaci. Jo? Když někdo prostě se s tebou baví, tak směřuj svoje tělo k té osobě, se kterou se bavíš. Jo? Když prostě se s někým, někdo se s tebou baví a ty prostě seš takhle a říkáš jo. Jo, tak prostě taky to nepůsobí dobře, takže tělo k té osobě, se kterou komunikuješ, automaticky dáváš najevo, že ji posloucháš. Takže pracuj na řeči těla a všimně si řeči těla druhé osoby a podle toho přizpůsob svou akci. Ralph Waldo Emerson řekl, myslím, že jednu krásnou větu a ta zní: to, kým jsi, mluví tak hlasitě, že neslyším slova, které jakoby vycházejí z tvých úst. Něco v tomhle tom smyslu. Takže to znamená, že to, kým jsi, je dost často mnohem důležitější, než to, co říkáš. Jo? Samozřejmě slova mají velkou váhu a moc a dokážeš lidi určitým způsobem i manipulovat. Jo? Nějaký princip pick-upu. Každopádně v rámci tohoto videa tím myslím, že je důležitý, abys to sebevědomí jenom nefejkoval, ale abys svým způsobem z tebe vyzařoval, abys byl sebevědomý. Takže to souvisí s tím, že prostě naučit se držet to svý tělo dobře furt a nejenom, když se ti to hodí v nějaký ty situaci. Jo, protože to, jak držíš svý tělo, ovlivňuje zase, jak přemýšlíš a to, jak přemýšlíš, ovlivňuje tvoje tělo. Takže tím chci říct, prostě je dobrý zvýšit to své sebevědomí. To lze udělat několika způsoby. První způsob je ten, že se začneš mít rád, že se začneš zlepšovat a hodně dobrý na to je, že prostě dávat si malý úkoly, malý disciplíny, které začneš plnit, jo, a postupně, čím dokážeš splnit ty malý úkoly, tak se dokážeš posouvat na ty těžší úkoly. Takže zvládni malý disciplíny, pak jdi na těžší úkoly a pokaždý, když si odškrtneš ten úkol, tak pokaždý se ti zvýší sebevědomí a postupně si to sebevědomí prostě se ti zvyšuje a pak, když si řekneš OK, tady to jsem v životě dokázal, tady v té oblasti mám dobrý úspěch, tak automaticky máš vyšší sebevědomí a víc to z tebe vyzařuje. Jo, takže to souvisí s tím, abys byl dobrý člověk prostě. Můžeš si hrát na to, že máš dobrý úmysly, ale spousta lidí, kteří jsou napojení na tu intuici, napojení na své instinkty, tak z tebe vycítí to zlo, takže přidej se na světlou stranu síly, jo, což většina z vás určitě jste, pokud sledujete moje videa další dobu, tak jste takový ty light walkeri, takže s tím nemám problém, ale prostě buď dobrý člověk a přitáhneš si prostě spoustu dobrých lidí, jo, prostě co si to přitahuješ do života a lidi s tebou budou rezonovat, když budeš prostě lepší, tak lidi s tebou budou chtít víc trávit času. Samozřejmě některé lidi trochu časem můžeš odpudit tím, že ty seš prostě dobrý, máš třeba v nějaký oblasti úspěch, tak oni automaticky můžou mít k tobě nějakou tu zášť, protože si říkají, protože ti nepřejou, prostě někteří lidi jsou nepřející a vlivem toho se třeba nemáte za chvilku o čem bavit, protože ty se posouváš v životě a oni chtějí stát na místě a nechtějí se prostě podívat do svých stínů, do svých stěnných stránek, do svých negativních stránek. Takže na tohle je dobrý se zaměřit.
se zvýšením sebevědomí taky je jeden obrovský důležitý tip a to je cvičení. Prostě tvoje tělo za tebe hodně mluví a automaticky začneš cvičit, zlepšíš si držení těla a automaticky budeš víc sebevědomý, endorfiny, je to zlepšení do kognitivní funkce, automaticky máš nějakou zálibu, nějaký koníček, takže automaticky zase se máš o čem bavit a to, že máš lepší tělo, ti zase v tomhle tom hrozně pomůže. Prostě jsi automaticky sebevědomější, líp vypadáš, takže máš další plusový body. Jo, takže to souvisí s tím, abyste začali cvičit. Takže zájemci o online spolupráci můžete využít tady té doby, tady té situace a můžete začít za sebou něco dělat. Takže pokud chcete využít přerušovaný půst, chcete využít minimalistický přístup ke cvičení, to znamená chodit třikrát týdně do posilky, do toho žít život, nebýt otrok ani jídla, ani posilovny, prostě dodržovat nějaký základy v jídle, potom si dát třeba někdy i pivko, když je krásně v létě, nebo si dát někdy čokoládu, nebát se toho, prostě užívat si život a zároveň prostě, aby se vaše postava posouvala, aby byla flexibilní, aby byla silná, funkční a zároveň nějak dobře vypadala a zároveň, abyste si užili ten váš život, tak mi napište, když se třeba kluk, který prostě nemůže nabrat, tak prostě je to ideální příležitost, protože sám jsem si prošel obdobím, kdy jsem byl hrozně hubený a vím, jak prostě jakoby nabrat, jo, nebo pokud jste zase chlap, který chce zhubnout a jak jsem říkal, užít si ten životní styl a zároveň prostě mít ty výsledky v oblasti cvičení a netýrat se, dát si do toho třeba nějaký box, švihadlo, nějaký kardio jednou týdně k tomu, tak mě prostě napište a můžu vás v rámci spolupráce vám s tím pomoct. Takže pokud máte zájem o nějakou 2 až 3 měsíční nebo klidně další spolupráci, rozhodně mi napište, protože za 2, za 3 měsíce se dá udělat obrovský kus práce. Když třeba jste necvičili nebo jste cvičili špatně a začnete cvičit, tak prostě ty změny ze začátku jsou hrozně velký a teďka, když je léto, tak v polovině léta můžete být úplně někde jinde, než jste teďka. Takže to bylo k tomu, jinak samozřejmě ženy můžu trénovat taky, ale preferuju, specializuju se spíš na to, co jsem teďka říkal prostě. Jo, ale samozřejmě pokud jste žena, chcete tady ty věci taky, tak rád vám s tím pomůžu. Takže mějte se hezky, nazdělejte tohoto video, jestli vám pomohlo, napište mi komentář, co si o tom myslíte a rád vás uvidím u dalšího videa, takže zapněte si notifikace, přijďte si mě na Instagramu, na Facebooku, kde to tam roztáčím, hlavně na Instagramu, dávám tam různé dobré věci, takže mějte se hezky a uvidím se do dalšího videa, mám vás rád a hotovo!